Komunikace pod horkami v Lipůvce vyžadovala stabilizaci svahů. Muselo se však počkat do doby, než zde bude vybudována kanalizace a vodovod, což se dělo v minulém roce. S přicházející zimou v minulém roce stála nejen dálnice D1 u Větrného Jeníkova, ale zastavila se i zdejší stavba na ulici pod horkami v Lipůvce. Oproti dálnici však plánovaně, neboť zde se předpokládalo, že se stavba komunikace v jednom roce nestihne. Takže nyní je již výstavba vodovodních a kanalizačních řadů hotova bez horní povrchové úpravy. Dokončuje se výstavba opěrné zdi, což je již dnes ve fázi dokončovacích prací. Nyní se řeší oplocení před pádem chodců z ulice Na Horkách umístěním svodidel na kraji komunikace. V rámci stavby komunikace a inženýrských sítí v lokalitě pod horkami bylo nezbytné pro dokončení díla a převážně pro kolaudaci komunikace provést stabilizaci svahu na jejím počátku. V úseku od odbočení z místní komunikace Na Horkách až po stávající opěrné stěny. Na sanaci svahu a usazení svodidel, včetně dokončovacích prací, byly předloženy cenové nabídky. Zastupitelstvo obce Lipůvka schválilo jako nejvýhodnější nabídku firmy MTC Stav. Pověřilo starostu obce podpisem smlouvy o dílo. Jak sledujeme z průběhu stavby, firma stavila zeď nástřikovou metodou s drátěnou roxorovou výstuží, když klasická betonáž zde nepřipadala v úvahu, má-li se komunikace používat pro dopravní obslužnost již zde stojících rodinných domů. Bednění a současně dopravní provoz by se sem asi nevešli. V Moravskoknínském zastupitelstvu byl podán návrh na vybudování přístřešku u autobusové zastávky ve směru na Veverskou Bytýšku. Jak nám uvedl starosta v horizontu 5 let, je Jihomoravským krajem plánována rekonstrukce průtahu obcí na této silnici, místy připomínající spíše roletu než krajskou komunikací druhé třídy. Po zavedení mýta i na silnici první třídy z Brna přes Lipůvku do Letovic a Svitav, kde byla v současné době pod Lipůvkou k Brnu zřízena nová mýtná brána, lze předpokládat, že i v Moravských Knínicích bude hustější provoz kamionů, než je tomu doposud. Že řešení povrchu komunikace již nyní je naléhavé, o tom jsme se nakonec přesvědčili sami, když jsme tam byli, že přišel jeden z občanů apelovat na starostu, aby obec s povrchem komunikace něco dělala. Jenže obec nemůže dělat mimo urgence na okresní správu silnic nebo krajský úřad vůbec nic, neboť na současný stav poukazovala velmi často, ale vždy bez odezvy.